tady je radní šéf, srdečně zdravím a vítám vás u milého výkladu na neděli. No a protože se pořad publikuje v pátek, znamená to, že si ho můžete pustit kdykoliv, nejenom teď, můžete si ho pustit po víkendu, nechat si ho na neděli. Takové potěšení s odkladem. Tak, ale my se mrkneme, co nám chtějí kartičky sdělit. Nevím, teď mi chodí se je tady pořádně zamíchat, tak jak je tady obvykle nemíchám. Tak. Chodí mi teď něco jenom si ujasnit. První vztah, který vás napadne. Co k němu máte vědět? Máte tady kartu příležitosti. Může to znamenat, že vztah, který vás napadnul, tak v něm se teď bude otevírat víc a víc příležitostí ke sdílení ať už lásky, přátelství, náklonosti obecně. A ten vztah jako takový dostane možnost něco uskutečnit. Tedy pokud v tom vztahu budete úspěšní, jo? A pokud se vaše energie spojí, pokud to nezdáte. Nevím, proč chodí mi, že tady je někdo, kdo už chce nějaký vztah hodit za hlavu. Kdo už do něj investoval spoustu času a pořád nedostává nic zpátky. A mně chodí, že to je jako takové propadliště. A vy stojíte pod ním a v podstatě nahoru furt posíláte ten svůj čas a tu svou pozornost a najednou z ničeho nic se to propadliště otevře a vysype se na vás celá ta velká reakce na to všechno, co jste do toho vztahu vložili. Takže tam může dojít k průlomu. Ale mohlo by se stát, že někdo stojí pod tím propadlištěm a zapomene tam, nebo ne zapomene, rozhodne se tam už nepřiložit tu poslední kostičku, to poslední odpuštění, to poslední zamilování, to poslední, co by způsobilo, že se to propadliště zhoupne, že to vlastně všechno na vás potom spadne jako takové požehnání. No, já cítím to jako neočekávaně, jakože to není něco, s čím by se dalo kalkulovat. Chodí mi, že kalkulovat se tady nevyplatí. Jakože ještě tam dám a pak to určitě přijde. Jakmile tam máte tuhletu myšlenku toho vnitřního kalkulu, tak vám ta karta tu příležitost vezme. Tam člověk potřebuje být čistě bez očekávání. To znamená pouze pro ty vztahy, které jsou čisté. Motivem čisté. Teď mi chodí vytáhnout kartu pro to očištění, jako abyste měli jistotu, že tam máte čistý záměr, že tam není kalkul s tím, že ten druhý něco udělá, tak co byste měli vědět? Mírumilovné řešení. A pod tohle s tou kartou mi chodí že není možné něco protlačit na silu, takže je v tom určité odpoutání. Já vlastně tam můžu být, můžu tam dávat to odpuštění, posílat tu lásku, dávat ten čas, tu pozornost, ale vlastně jsem odpoutaný od výsledku. Nečekám nic víc než mírumilovné řešení. A opět mi chodí tenhle pohyb, který je vlastně ukázaný na té kartě. Jak ta osoba takhle roztahuje ty ruce.
Úplně nevím, proč mi to chodí jako důležité. Dobře, mám nějaký záměr. Tak já si ten záměr dám takhle do rukou a ruce rozpojím a vznikne ten světelný oblouk, který snížím napětí. Je to nějaký most, je tu nějaký bod A, je tu nějaký bod B a ty energie plynou a já si s těma energiema jenom hraju, ale nevytvářím napětí a očekávání tím, že bych držel ten záměr pořád. Takže já to jenom takhle roztáhnu. Tím, že to udělám, tak vlastně natahuju čas. Vlastně přestávám čas vnímat jako lineární záležitost. Čas tady není důležitý, čas tady není podstatný, není důležité, kdy se to stane. Ono se to vlastně děje, jenom to nevidím. Chodím vytáhnout kartu na chyták. Ode dneška za rok. A je to chyták, co znamená, že jakmile si představím, že roztahuji ten světelný oblouk, že roztahuji ten čas, že tam hned strčím představu, roztahuji ho na rok. Já nevím, na jak dlouho. Mě chodilo pod tou kartou, co když až na konci života se všechno vyjasní. Co když to není ten typ vztahu, kdy je všechno jasný do týdne. Chodí mi, že jsme se odnaučili nějaký trpělivosti. Takovému pokornému čekání. Že chceme všechno hned, hned, hned. Ale takhle taky vztahy nefungují. Někdy čekáme rok, dva, tři, je zavřeno. Z mnoha důvodů. Jedním z nich může být, že neumíte dělat kompromisy. Ono mi to chodilo u toho mírumilovného řešení, že si tam vlastně chcete něco protlačit. Je to v podstatě takové protlačení se do přízně tomu člověkovi. Takže kompromis by bylo fajn najít, a to tím způsobem, že si uvědomíte, co by vám udělalo dobře, abyste mohli být v tom vztahu tak, jak právě teď jste. To znamená v té určité vzdálenosti, v tom určitém nastavení. Co by vám udělalo dobře, abyste mohli být v tom nastavení. Protože to je určitý kompromis. Může v tom být i nějaké odmítnutí. Jo? Pocit odmítnutí. Neotevírá se ten poklop. Jsem odmítnutá, jsem odmítnutý. Kompromis je, uvědomím si, kde stojím. Stojím takhle daleko a to neznamená, že jsem odmítnutý. Pouze stojím takhle daleko. Odmítnutí je, kdy ta druhá strana vyjeví, řekne, napíše, vymezí se. Ale když to je, že se protlačuji do přízně, tak pak tohle to neplatí. Pak je to jednostranná aktivita a dělejte kompromisy, je o tom, přestanu tlačit na ty vrata. Jak by se ten poklop mohl otevřít, když se otevírá dolů a když vy stojíte pod ním a tlačíte nahoru. Takže je to o tom přestat tlačit do toho poklopu. A výsledek potom by mohl být, že, a máme tady správné načasování, všechno se odehraje ve správný čas. Přičemž správný čas neřídíme my, ale to nám řídí z hůry. No já se budu těšit příště. Pa, pa.